Doom Eternal je samozřejmě hra, kterou není potřeba představovat, stejně jako tak celou sérii. A protože Doom jsem hrál možná tak kdysi dávno ten starý a 2016 jenom chvilku a ten Eternal se mi vždycky strašně líbil, tak jsem si řekl, že je čas se do něj pustit. Jo, ale přiznám se, že jsem začal právě tady tím druhým proto, že se mi strašně líbí ten ray tracing, který v této hře vypadá strašně dobře a navíc celá ta hra běží absolutně úžasně. Už jenom pohyb myší a všechno je tak krásně plynulý. Já, tu jsou mý zkoušky na první mapě. Vyzkoušel jsem si dvě obtížnosti a rozhodl jsem se začít na Nightmare. Tohle nemá moc smysl, protože tady jsou omezený životy. Což z toho dělá absolutně nevhodnou obtížnost pro Let's Play, pokud člověk v tom není opravdový mistr. A já jsem všechno jenom ne to. Takže dáme si Nightmare, nevím jestli celou hru zvládnu odehrát na téhle obtížnosti, ale minimálně se o to budu snažit. Against all the evil that hell can conjure, all the wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you. Rip and tear until it is done. Tak, pomoc přichází. Sice mi asi bude chvilku trvat, než se do toho nějak dostanu. Ale až, tak to bude lítat. Ale tohle se nedělo na té předchozí obtížnosti, když jsem to zkoušel. Tady jsou nějaký moc agresivní parchanti. Jo, glory killy, ty ještě znám, to je v pohodě. Tak, trošku jsem si přetaktoval grafiku, ale snad to nebude padat nebo něco takové. Jasně, tohle jsem pochopil, že žere nějakým způsobem benzín, takže i když to na první pohled působí, že je to úplně jednoduchý, protože je to rovnou portne toho hráče, tak
Rozumím tomu, že ten benzín dojde a potom je poprvé. Jinak jsem se při tom testování dostal akorát do tý... No, jenom jsem prošel kousek první mapy. Dostal jsem se někam ven a tam jsem se to vysral. A už tu máme ray tracing. To jsou krásný odrazy, co? Tady vidím i sám sebe. Jo? Já jsem v ten ray tracing víceméně přestal věřit, protože spousta her to mělo implementovaný tak, že to vypadalo příšerně. Nebo teda běželo to příšerně. A ještě to vůbec nebylo poznat, ale tady. ID. Myslím, že to vyvíjí ID, ten důvod. Ví, co dělá. A navíc je to vulkán. A to je absolutně úžasný. Tak jo. Ale tohle jsem neskoumal, jsem to zkoušel předtím. OK. Jasně, takže buď bomby, anebo tohle. Jako... Těžká volba. Kdybych aspoň věděl, jestli si to můžu kdykoliv, když tak změnit. Dáme si tuto. Pravý tlačítko. Jasný, OK. Zatím to nějak jde, ale bude hůř. Jo, tohle je dobrá zábava. To není vůbec špatný. Navíc se to hraje úplně krásně. Akorát začínám dostávat trošku na kládečku. Jo, to je low ammo, já myslím, že to je low health. Tak, to je dobrý. To se s tím ještě poradím. Já totiž nevím, kde tady jsou hápečky. Jo, tady jsou hápečky. Já totiž přesně nevím, co tady triggeruje. Tohle to přesně na ten glory kill. Možná, že bych se neměl trefovat hned do hlavy. Píče. Jo, to bude asi do té motorovky. To není na škodu. HP. No to v podstatě nebude zase až tak rozdílný oproti tomu Wolfensteinovi. Jsou tady taky rozházený jíly. Akorát je to takový víc kontaktní, no. To asi nebude jeho kámoš. Kdyby tohle byl Zaklínač 3, tak si tu hlavu můžeme připnout na kletru. The first hell priest has been terminated. The demonic consumption of earth has been reduced by 36.8%. There are two hell priests remaining.
To mě má jako uklidnit. Jo, dobrý, takže si můžu vybrat obojí. Akorát nevím, jak se mezi tím připíná teďko. A už jsem chtěl píčovat, že tady je tutoriál na každou sračku, ale že by mi tohle neporadili. Jo, ok. A tohle jsou ty sticky bomby. No a došel jsem sem, když jsem to zkoušel, dál už ne. Jsem ani nevyužil ten druhej. Nevím, jak se tomu říká, weapon mode. Jo a takhle, já bych možná, jasně. Co to je? Jsem nechtěl vytahovat motorovku. Jo takhle, to je, když mi nejdu náboje, tak to je v pohodě. Jsem se bál, že to tady budu muset řešit pěstvo. Což asi budu, protože mi za chvilku nejdu náboje. Teda benzín. Kdyby takhle byly dobře optimalizovaný všechny hry. Jo, to si můžeme jenom přát. Mhm. Extra damage. Dobře. Kde bych takovou sračku došel, abych si to hned mohl vyzkoušet? A, to je ono. Tam to bylo trošku menší, kurva, co to je? No, tak na tom tutoriálu to vypadalo úplně jednoduše. Kurva, teď jsem nám do toho střílel. Ty sračky se mají nahoře, ty tady jaký nebo travuj. No, jednou to přijít muselo. To víš, že jo, žádný exit. Tak. Tak znova, do té skurvený vlaječky se trefí. To je kurva za sračku. Čemu je ten tutoriál, když to radí takový hovna při těch jako akcí, no. No, tak tohle bude ještě zábava. Dá se to vyvolat znovu? Protože tady asi něco dělá špatně. Nevypadá to. Kurva. Tak, to se tady teďko bude smát.
že by to chtělo zabít tu druhou mrtku. Něčím. Dobře, to je v pohodě, to je furt v rámci té začátečnické tolerance. Sračku. Tohle, já to nemůžu najít. To je jedno, teď tu mám jiný problém. Ani nevím, jestli je tady omezený množství nepřátel, nebo jestli budou chodit prostě furt, kdo ví. No, mám rozhodně co zjišťovat. Tak, to půjde. To jsem si říkal na konci Wolfensteinu taky a strádal jsem mu to příšerný množství času. Doufám, že je tady aspoň čímé za tady tu obtížnost. Co? Jestli ne. Any difficulty. Aha, tak to je fakt super. Ale jsou tady skrytý, takže naděje tady je. A ta naděje mě bude držet celou hru, doufám. Tak, teď jsem nedával pozor, kde se otevřeli ty skurvený vrata. To jsou balonky? To jsou vekvary. Ale já mám plný hápka, jasný. Tak. Hele, nová hračka. Kvečko, ok. Co pa to dělá? Já to nechci úplně plejtvat, ale jasný, dobře. To vypadá na hodně zábavy. To taky není špatný. Ok. Krásní odrazy. Tady ta hra napravuje moji víru v ray tracing. Jaký pa to dává damage? No, nejde vůbec špatný, ale ta brkovnice je taková víc univerzální. Nejspíše dobrý mířit s tím na nohy, co? Potom je hned nezabiju a můžu je tady takhle střískat výměnou zápečku. Co je, vy se tady střídíte už mezi sebou?
Jasně, jedni jsou nějaký lidi a jedni jsou démoni, to jsem je to pěkný. Kurva, to je tak, když se člověk ponoří do hry tak moc, že se zasekne sluchátka do mikrofonu. Ano, jde to. Ani to není tak těžké. Jejich skurvený běžičky už mě serou teď. To jsem to sotva začal hrát. No to zní. Já to mám ale teďko jiný problém. Koukám, že to zase tolik nehýluje, co? Ty glory killy. Nebo jo? Ale jo, není to špatný. Nejspíš čím větší hrozba, tím víc to healuje. Okay. Tak. Ale jo, baví mě to, čekal jsem, že mi to bude výrazně hůř. Občas tady budu trávit čas tím, že se budu dívat do kaložů, abych obdivoval sledování paprsků, protože to je prostě úžasný. Jo. Tak. HPčko by to chtělo nějaký. Já mám jako dobrou představu, kudy se jde dál, jo? Tam je ta zajet, jenom tady hledám někde HPčka. Ještě tady po mně někdo střílí a když bych ho pořádně spráskal, tak z něj dostanu nějaký modrý píčovinky. Ovšem nesmím chcípnout, když hledám HPčka, to by bylo blbý. Tak, problém vyřešen. Copa, my si budeme hrát na Lara Croft? Dobře. Dobře. Tady, jasně. A dokonce to má stejnou barvu označení. Jakoby tý bílý zdi, jako byly v tom Raideru. Tak to vyzkoušíme, Ečko, jo? Jo. Abych ho mohl nechat najít zabije pár demonů. Vypadá to, že ho to docela baví. No počkej, ale tohle už ne. Já tady přepínal zvrně kolečkem jak nějaký jinou. Jo,
Jo, tady je ten weapon wheel. A spíš bych radši 1, 2, 3, a jde to. Tak. Ale tady bychom mohli využít druhý weapon mode. Děláš debile, ten druhý tam na sem, kurva. Nevím proč, ale u tady té hry z nějakého důvodu strašně třískám do klávesnice. Moje klávesnice už je i tak hlasitá. Stačí na ní jenom psát. Kurva, ale co? No dobře. Říká se někdy, že i stěny mají uši a tady očividně stěny mají zbraně. No to teď ani se nedivím, je to dům. Tak, první achievement. Tak, kurva. To mě pěkně sere, ty skurvený zdi. Prděle. Nebudu tady uskakovat před nějakýma píčovinama a střílet u toho, kurva, pojďte si sen. Tak, pojď. Krásný jsi, ty jedna kurva hnusná. Jsem si moc nepovolil. Ono to má nějakou divnou detekci, ono to nestřílí, když se tam nic neděje, ale konečně něco jde odraz pořádnej. Tak. A tady taky možná, to víš. Teďko se díky pokrokům grafických technologií můžeme dívat na úplně druhou stranu a i tak nepřijdeme o to, co tam kecá ten modrý panák. Ty vole. Už to vidím, odehraný čas 10 hodin. Z toho 4 hodiny strávený obdivováním ryb. Kurva. Tady ta sračka mě sere venku, potkat to tady v těle skurvených tunelech úplně nepotřebuju. A samozřejmě, že bude laut tady jedno to. Já se prostě nebudu srát. Brighter tomorrow. Viděla jsi to tady v poslední době? Ale já to nemám čím zabít, kurva. Tak jo. Tak jinak. Tady to působí tak jednoduše, že jo, na tom jejich tutoriálu. No. Střel si do věžičky a ono to umře.
mě trefí koule, že jo? To víš. Zase Luamo. Tady se vlastně nepřebíjí, nechápu, proč neustále mačkám R-ko, to je... To už je zlozvyk z Wolfensteinu. Tam se to ještě mačká rychle, aby stihnul přebít obě zbraně. Tak. Zase nemá náboje, kurva. Ne, jdi do hajzlu. Do prdele s tím. Jo. Plán to bylo dobrý, co? Ale... Nastával... A dost. Když se na to úplně vyseru, ať si to tady kurva zabíjí, kdo chce, ne? Já se tady nebudu plejpat náboje. Teď si ušetřím náboje na tohle kokota, který tady už není, aha. Já se na to vyseru. Náboje, kde tady mám kurva vzít náboje? Ty už drž hubu, ty mě tady jako už sereš. Ty vole! Frag grenade, to se mi možná bude hodit. Testuj ty pičo, jdi! Kokot. To je další sračka, to je super, já jsem se ještě nenaučil zabíjet tu první. No tak to asi nebylo úplně. To jsem zvědavý, kdy bude ten checkpoint. No to je dobrý ještě. Tak. To byl takovej trapný úprk. Co se dá dělat?
Jo, tady už je ta sračka. No tak jo. V pohodě. Prej narvat mu do držky granát. To se velice rád postaral. Mě zase nepřekvapí jako před chvíli. No a zatím to vypadá na takovej festival umírání. Já potřebuju HPčka nabrat rychle někde. Bezpečně ale. Kdyby jsem přišel nějaký ten zmrt, když low health 50 není zas tak málo, aby mi to tu hlásilo. Jak se to dá zabít bez granátu? Doufám, že to aspoň přijímá standardní damage. Když už nic. No hele, ty půjdeš, pojď. Já myslím, že mám v přátelích někoho, kdo tohle to dohrál s tím jedním životem. Na tu největší obtížnost se možná zeptám na pár tipů pro začínajícího nuba. Kurva. Já jsem sejmul toho špatnýho tímečka. Hádám, že checkpoint bude... A víš. Jako jasně, trefit granát do držky, to je sice pěkná teorie, ale kurva udělat to. Hápek. No to už je jako důvod k tomu, aby tady bylo low health, to už jo. Má to tam. Mě stačí nechcípnout. Což je pro mě většinou docela problém. Tak. Ne. Jsem říkal, nechci prout. Tohle to tomu trošku odporuje.
vole, jo. Kurva. Apka. Aspoň, že tady je checkpoint, kurva. Další, co tady asi chceš? Mně se prodávají takový velký tlačítka ke kombu, třeba obrovský takový plyšový enter, do kterého se dá vždycky třísknout, když člověk potřebuje odpálit nějaký skript na kompilaci nebo něco. Aby to mělo jako fakt nějakou kulturu. Tady potřeboval něco takového, abych do toho vždycky praštil na to Ečko. A bylo by to určitě těžší než ta klávesnice. Tak, teďko, když tady je trošku klid, tak se zadíváme na nějaký ty pěkný ray tracingový efekty. Jako jo, vypadá to pěkně. Tak jo, a pokaždý bych to měl projít a vyzbírat a može. To dává smysl. To jsme na tom stejně. To je úžasný. Je to trošku vyčerpávající. To mám jako vyřešit jak. No, tak tam určitě Děvčka, seď. Že by to byla ta špilací zeď a tady nechci zdechnout teďko. No a je to asi jediný možný vysvětlení. Jo. Dobře. A teď jako co? Ha. Přes oheň. Ani mi to nedalo damage. Tohle mi přijde, že se hraje trošku líp než 2.16, ale nedokážu přesně popsat proč. Ne, že by se 2.16 hrál špatně, to vůbec. Spíš, že to ještě vylepšili. Třeba přijdu na to, proč během hry. Kdybych chtěl, aby tady kurva lezli červy, tak jsem přišel zahrát Penumbru. Tak. Jo, dobrý. Je to červený, tak to bouká. Já jsem spokojený. Co
jsem se tak sám sebe teďko. Ale chtělo by to náboje, kurva. Kdybych chtěl jumpscary, tak jdu hrát taky Penumbru. Ty vole! To... Co to... Já nechci na to plýtvat náboje, ani nevím, jestli to jde zabít. Jde to zabít jenom, když je to venku, jasně. Dobře. Tak, teďko si krásně můžu vybrat, kterou zbraň budu mít vytaženou, protože do žádný nemám náboje. Co se kurva dělá tím merkem? To Erko dělá divný zvuk, já se tě pořád pokouším nabíjet, ale rozumím, že to tady úplně nefunguje. Nádo, píče. Zase. Skoro teleportace z mapy. Tohle je nakonec docela jednoduchý, i když člověk mine ten granát, což se mi asi bude stávat často. Jako o NVIDIA můžeme říkat plno věcí nehezkých. Mě taky seru tím, že nemají open source ovladače a že se chovají jak totální čuráci občas těm zákazníkům. Ale minimálně to, že odstartovali ten ray tracing a věci jako upscalování z DLSS, to jim upřít nejde. I tak doufám, že jednoho nebudu moc s klidným svědomím přejít na AMD. Bohužel to nezáleží na mě, ale na to mám dečku. Tak to ne, tak to ne, tak to ne. Vydržuvu teďko. Blbý keci. Pojď si to zase sama vystříle, když ti to tak kecá. Vá, tak to je.